Takže vítejte u dnešních zpráv. Tyto zprávy se jmenují True Fake News. Tak. A dnes si řekneme plno o tom, co se stalo tento týden a tak nějak. Začneme hlavními zprávami. Takže střih. Takže hlavní zprávy. Úřady Turkům otevřeli gejzí bar. Policie ho za chvíli zavřela. No, škoda, co už se má dělat, no co. Lidé našli v chebském kontejneru na odpadky podchlazené novorozeně. Chápete, jaká mu musela být zima? Se divím, že nezmrzlo, no, kdyby zmrzlo, tak co už, no. Rusové, co? Že na Slovensku se utopil malý Jožka v pračce. Takže na Slovensku se utopil malý Jožka v pračce. Bylo mu 1,5 roku. Bylo mu 1,5 roku, ale to nepatří do českých zpráv, takže Rusové se české straně vysmáli, popsal zásah v letounu vydaný Torubarov, taký lamák. Mladík u soudu přiznal vraždu bajonetem. Příbuzné zasadil desítky ran. A protože on si vzal ten nůž, tak to je to nůž a bodal, to. Taky Jack rozpadovat. Jo, no, víte, prostě vzal si nůž, si to je zmizík, ale jakože je to nůž. A chytl nůž a desítky ran. Raz, 2, 3, 4 a ty vole, toho bolí už teď. Tak jo, takže dále nejde plyn, stěžovali si lidé. Zloděj zatím ve sklepě řezal potrubí, haha. Ten si tam řezal, všichni si myslí, že je nějaký problém, a on si tam v pohodě řezal. A tak to bývá, no. Také se stal hořký příběh normalizačního kariéristy, hodnotí Kalousek Píšera. A poslední zpráva dne. Státní zástupce žádá o vydání Nečase kvůli uplácení a zneužití pravomoci. Tak tohle byly hlavní zprávy a nyní sport. Nazdar lidi, takže sport. Nejlepším hokejistou České republiky je Krejčí. Předběhl Jágra. No. Kvitová si v se ani neškrtla. Vyhrál Andy Murray a nějaká francouzská. Žibli, žádný stejnínka, já ráda, maminko. No, nevadí. To jsem trošku odběhl. No, Štěpánek chodí s Kvitovou. Už to tam. Ahojte, já jsem Rostníčka tohohle pořadu a dnes vám řeknu něco o počasí. Pokud chcete vidět něco o počasí, podívejte se do okna, debilové. Takže, tady přiznám, že tady trochu teplo, co bych se měl svléknout, že? Měl bych se, ale radši ne, až pak tady s panem. Jo, tak. Takže na jihu Čech se uslyší velké hromy, protože bude déšť a také budou létat blesky, protože jsem to četl na netu. A Brumbála mi se zlomila hůrka. Joj, ale on tak fandil, no nevadí. A dále, ve Zlínském kraji se dělala velmi závažná věc a to, že tady také horko a večer zima. To je prostě nepochopitelné. Dnes bych řekl, že teď je venku přibližně tak 63 stupňů. 63 stupňů, ale večer je tady 45. Minus 45. A to je opravdu led, dámy a pánové. Pokud si myslíte, že já jsem ta dobrá rostnička, tak hlasujte pro mě v anketě pro nejlepší rostničku do TV Nova, anebo do TFTV. Tak jo. A tohle už budete ještě, ale ještě si povíme něco o Praze. Prahu zasáhla prudká bouře a v zápětí se tam objevilo tornádo. Tornádo, všechno to rozhamalo, protože nechty na nohách. No a tohle bude brzy vše. A nyní další zprávy. Přijde to ty debile. Možná jste rozuměli další zprávy, ale u nás to znamená, že náš čas vypršel. Těšíme se příště.